Ja no. Ahoj. Jo, no, jak jsi se vyspal? Všechno takový rovnaný tady je. Jo. Včera jsme to krásně uspořádali. Ty jo, dneska je krásný den. No, už jsem chtěl říct skoro bez mráčku. Jak nám tady vyrostly stromy, koukám. Jo, zarůstá to, no, asi to bude muset trochu pokácet. Ty jo, to jsou stromy teda. Tak aspoň bude nějaký dřevo. Já se jdu podívat do dolů. Jo jo. No, to bude zase celý den jenom kácení stromů. Když mohli bychom z toho postavit dvor? A nebo nějak ulepšit přístřešek nebo něco postavit. Bude spousta dřeva. Ale jablíčko. Já myslím, že mě to teda tady nahoře drží. Mám železo. Paráda. Pane, jo, to je výhled. A nikde nic. Snad jsme prostřed oceánu, ty. Na takovýhle strom mi snad nebude stačit ani sekera. Jinak. Co? Jinak, neka... Tam to neto, tam to nedávej pryč, ty stromy. Mám nápad z toho udělat třeba nějakou vyhlídku, aby jsme mohli vidět nějaký loď. Nebo... To už je trochu pozdě, kácím tady jedno dřevo za druhým. Tak dobře, snad vyrostá nějaký další. Já si myslím, že vyrostou. Ale rostou, taky si všimnu, že ty stromy tady rostou tak strašně rychle. Že třeba za noc, za dvě noci ti vyroste strašně obrovský strom. Normálně by to trvalo 100 let. No. No tak 50, jo. No, to je dřeva, to je dřeva. Nechceš mi pomoct tím kácením? To za dva dny nevykáčíme. No, to nevím, jak dlouho to budeme kácet. Nechceš dobře, mi pomoct? Dobře, já tak si nějakou vyrob ještě, o, jo, mě už došla. Nevím, kudy jdou. Dám vypejkat 6 železa. Jo, sakra, spadnul jsem ze stromu. Au, bolí mě noha. Bolelo. No a tady máš. Teď nemůžu jít kácet, spadnu jsem a bolí mě noha. Budu si radši lehnout. No bolí a tady máš ten nový obvaz. Děkuji. Jestli chceš tak jde kácet, já si lehnu na chvíli. Budeme, jestli mě to do večera přejde. Dobře. Noha už nebolí, paráda. Asi to bylo jenom naražení trochu. Začalo pršet.
konečně to mám. No, tak co, jak to jde? Ahoj. Noha už je dobrá. Jo, paráda. Jo, super. Koukal jsem zase předtím, dochází nám železo, měl bys mi nějaký najít. Budeme ho potřebovat. Já mám tady u sebe pouhých 16 kousků. To je málo, potřebujeme víc. Slebíme. Tak. Počkej, musím zkontrolovat doma, musíme se najíst, pojídáme si v oběd. Já mám u sebe 3 chleby. Dobře, tak já se nejdem doma a pak přijdu. Trochu jsem to tady rozšířil. Já jsem chtěl dát tam stemečky. Doma všechno mám. Musím něco nakopat a musím pak vymyslet, jak postavit bor. Dostat se odsaď. Je to tady ještě, budu muset sklidit obilí. Máš špatně postavený opěry, to by nám mohlo spadnout na hlavu. Jdu pro nějaký dřevo rychle. Dobře. Jdu. Jo, hele, přemýšlel jsem, ne, to dřevo, co jsme natěžili, neuděláme trochu lepší ten příbytek? Já nevím. Au, co se stalo? Tak to musíme krapet podepřít, nám to za chvíli spadne na hlavu. Ale dokonce uhlí, bere ho. Se bude hodit. No. Železo, paráda. Já tady budu dokončovat za tebou ty podpěry. A asi jsem na to vzal moc málo dřeva. Budu se plně muset ještě vrátit. Nevezmeme to trochu dolů. No, to tady v té výšce jsme moc nic nenajdeme. No to nemůžeš vědět, ale... Ne, nekopej dolů, nekopej dolů. Musíme nejdřív vymyslet, jak to podpírat. A uděláme to zítra. Ale musíme domů ještě vyrobit nějaký podpěry a tak. Já mám zásob. Jak jsem tady kopal, když se tady nebyl, tak tady mám nějaký. Na? Když jsi tady nebyl, tak přece jsem kopal. Dobře. Aby musel vymyslet, jak to podpírat teda. Já bych to... Stal jsem nápad, hele. Co to takhle? Vykopat? To jsem nápad. Doufám, že to bude fungovat. Jestli to tak myslíš, to by bylo na hrozně dlouho. Že vykopem takhle tuto. No. Děláme zase takovou blok níž. Když to budeme takhle pomalu snižovat a potom to podepřem, tak by to mělo vydržet. A vůbec s tím nejsem jistý. Ale můžeme to zkusit.
tu hodně hlíny, bojím se, že nám to spadne na hlavu. Kam kopeš? Nošel mi krumpáč. Jo, co jestli tady třeba něco není. Tak co, jak myslíš? No. Myslím, že takhle by to mohlo držet, ale nejsem si tím vůbec jistý. Já si jdu vyrobit krumpáč. No, půjdu s tebou. Stejně už bude noc. Tak ještě ne. Chce se mi, že ten čas utíká trochu rychlejc. Koukej, obilí vlastně roste. Jo, kouká se, musím ho sklidit. No. Hele, brambory. A něco mě zkazí. Mám 3 brambory. Ráda. Sklidíme celý obilí, ne? Asi už. Jo, já připravím zatím tu večeři. Dobře. Jeď sem tam. Čtyři obilí, to je nádhera. Dělám si tam zahradku doma. Je to lepší, když to pěstuje tady. Večeře je na stole. Jsem tam za chvíli. Pane, pojď, než se to srazí. Bude to tady. Já jsem tam, jenom udělám menší zahradu. Tak už to bude. Nebo je prostřed. Bude dokola. Tak to už je určitě. Ty jo. Já lepší, nemyslíš? Není to nic moc, brambora, chleba, jako. Jo. Klidím zásoby. Ano, uhlí hodím do pece. Tak. Radši si tu bramboru schovám. Jo. Tak, hezký chlubík. No. Co takhle udělat větší tu zahradu? Musíme zvětšit příjem jídla. Moc ho nemáme. Jo. Hezky si to tady bude tomu dařit, když to je. Myslím si taky no, že když je to rovnou u vody, že to bude i lepší. Co bych udělal ještě takhle jeden. Musíme postavit dvojitou, jinak se nám to pořmáčí a rozpadne. Dejme ještě nějakou hlínu. Tady máš. Ty. Já tam dám tady jednu tu bramboru. Jo. Obilí jsem nechal vevnitř. Vlastně semínka teda. Tak. Tam už to nestáv, tam už to nestáv, tam potřebujeme na to, aby jsme měli papír. Tam musíme pěstovat bambus a to nám tu jinak neporoste. Jo, souhlasím si. Vlastně potom můžeme udělat třeba mapy a zmapovat si to tady trochu a můžeme se tu pak líp orientovat.
trochu skopem. Hele, zdá se mi to, nebo tam nebyl, není už ten ostrovek, jak jsme na tom minule byli. Tak jo, nevidím. Nejspíš tam je to bude, nejspíš tím sluncem. Že ho nevidíme tak jo. Daleko. Ráno se tam už tam můžeme jít podívat. No to je, myslím, že nebude třeba, minule tam byly ty příšery a... Ještě pořád by tam mohl být ten pavouk, uchví co ještě. Oh. Sakra. Tak jsem si objel. A tady budeš dělat co? Tady to jenom tak trochu zvětším. Zvali se. Jsi vzal tolik písku. Tady jak jsem vykopával pro ty ovce, tak ho to bylo hodně, víš. Tak to tu aspoň zasypem a máme víc místa pro sebe. Myslím, že je na čase jít spát. Ještě střílené. Zde bychom mohli postavit takovou menší stodolu nebo něco. Přistřešek tady, aby nám ani nepršilo, aby nenastydli třeba. Nezabijí ty krávy. Budou se nebo hodit. Nebojte, jestli vyrostou. Ale potřebujeme jich víc. Tady mám potřebujeme jich ano, teď jich víc. Ano, až oni vyrostou. Ale teď jich potřebujeme víc, aby dávali víc mlíka. Sakra, došla mi lopata zrovna teď. Neupravíme nějak ten přístřežek trochu? To uděláme až ráno, teď půjdeme spát. Nebo aspoň bych tady ten kopeček trochu zarovnal do týty. Tady to potom můžeme zvětšit, aby rád to tady větší. Překáže. To uděláme zítra, pojď spát, už jsem táhne. Dobře. Tak dobrou. Dobrou noc. Ale? Dobré ráno. Dobrý. Teď tě tak napadlo vlastně, odkud ty vlastně vůbec jsi? Odkud jsem? No. Já jsem z toho, já jsem z Redmontu. Nekecej vážně, já taky. To je že jsem tě tam nikdy neviděl. A co děláš? Já jsem se tam živil, nebo spíš jsem se učil, nebo učil, no, snažil jsem se být vynálezce. Já jsem na plný čáře ten kovář. Vážně, okolo kovárny jsem chodil často, ty, ale nikdy jsem nenašel odvahu tam zajít. Nebo spíš nikdy jsem neměl vůli tam, nebo ne vůli, potřebu tam zajít. To je zajímavé, ale fakt nikde bych tě tam neviděl. Pamatuješ na hospůdku na náměstí? Pamatuješ na... To je tak malý městečko. No je to hrozně malý. Já jsem bydlel za kopcem u loděnice. A kovárna je přece na druhé straně u náměstí. Tam je přece velký skladiště a tam je kovárna přece. Pod horou. Chodil jsi do hospody na náměstí? Už si tam pomalu ani nevybavuju, jak to tam vypadá. Ne? Já to, jako kdyby to bylo včera. No, no. Co se dá dělat? Tak jdem. Co budem dělat? Já vůbec nevím. Zadat kopky. Já bych udělal nějak ten přístřešek. Jo, mohli bychom to nějak rozšířit. Tak já vezmu vlnu. Nebo aspoň ten kopešeš mě, tady koukej ten vchod, to je takový nesymetrický. Stal jsem takový nápad. Už tady jsme docela dlouho a furt bydlíme ve vlněném baráčku. Musí se to změnit. Tak. Op. Zase neříkám, aby tady byla nějaká byla, jo? Jasně. Vidím větičovým hotelem, ale něco by to chtělo lepší. Ježby. Takový zarovnáme. Jsi
takže takhle nějak se na to bude stačit. Musíme jenom udělat ale pevný základy, ať nám to nerozfouká vítr. Pamatuješ na pohádku o ovečkách a vlkovi, nebo prasátkách a vlkovi? Už si to nepamatuju. Ano, znám, ale nevím, jestli říkáš správně ten název. Taky už si to moc nepamatuju. Babička mi to vypravila, když jsem byl malý ještě. Jsem byl ještě malý. Hele, a co uděláme tady s tím? S čím? No tohle z toho vnitř, mám to nějak zbalit, nebo? Zatím ne, ale asi nám to chvíli potrvá, než postavíme nějaký barák. No, spíš barák, takový jako menší stodolu, který by se dal přečkat i nějaká ta bouře. Potom bych tady trochu upravil ještě ty hradby, tohle si to posunul trochu dál, ať to není tak blízko toho baráku. Víš, jak to myslím? No vím, no, ale upravit hradby to bude těžký. No, to bude hodně těžké. Že ty jsi přece zakopan pořádně v zemi a s tím pohnout bude docela těžký. Tak. Přijde mi to, nebo je tady taková skažená hlína mi přijde pod tím? Koukej. Nevím. Takový... Koukej, jaký je mezi tím rozdíl. Tady a tady. Kde? No to je jedno, nebudeme zkoumat hlínu. Tady to, pod sebou. Nevím, kde to přijde stejný. Se ti možná jenom zdá. Asi. Ještě, že jsme natěžili dřevo. To jo, dneska, protože budeme stavit zem na barák. Myslím, že to by šlo, ne? Jo. Takový bez základy. Budeme muset vymyslet to postavit si. A není to takový divný stavit barák na ostrově, z kterého se chceme dostat? My nestavíme barák. Dobře, tak sto dolů. Ale tak nějak... Přečít musíme, že jo? Někdy nevíme, kdy se odsud dostáváme. Já doufám, že co nejdřív, ale... No já jsem myslel, že bychom postavili nějaký tady hor. Si představ... No třeba 5 let tady. A bydlet furt tady pod tím. Jasně, to si asi to taky nedokážu představit, jako ale... Že je mi to takový divný tady stavit teďka barák. No, starolu. Ale když jsem koukal naposled, jak pršelo, tak to trochu protejkalo, tyjo. Já nevím, jestli ta vlna bude dobrý nápad pořád. Musíme to nějak vylepšit asi. Jo, jak uděláme střechu. Už je noc. To uchvál z té vlny, jenom to tady trochu potone. No a tady ze dřeva, ale nemáme maltu, takže jak to chceme. Maltu, to je nám na nic, to bylo ani mít nemůžem. No. Já nevím, to jedině asi... Udělat to skrz ty podpěry, postavit nějaký trámy nahoře. To nějak připevnit tu vlnu, já nevím, no. A je noc a vypadá to, že se požene nějaká bouřka i. Tak. Potřebuji.
to takhle, tady postavíme takhle stranu. Máme tvoří kříž. Hop. Je nám to docela od ruky na to, že no to vůbec stavíme nevíme. Docela, jsme začali ráno, ale už je tma. To upravím ještě. To aspoň trochu vypadá. Znáš, mě jsem takový puntičkař. To musím nějak dostat tu vlnu. Tak. Myslím, že to je takové dobrý. Jo? A na to máme hrozně málo vlny, to nám nevystačí na celou střechu. Na to tady máme ovce. A moje posvátné nůžky. Který se jako zázrakem zachránili, že? Ano. Saka, já jsem si zastavil cestu dolů, můžeš mi ji postavit? Mně se tady trochu ty věci rozhodují. A hop, a skočil jsem do postele. Já mám u sebe ještě nějakou vlnu. Dobře, já mám taky pár kousků ještě. Zatím jenom ty díry, aby nám neto. No ale to budeme muset postavit silnější, jinak nám tam bude pršet. Já už jsem bez vlny. Potřebuji schovat dva kousky aspoň. Mám přesně dva kousky. Dobře, já dojdu ještě ostříhat. Šedou a bílou. To je jedna jako barvu a ostříhám ovce ještě. Tak, hodně holky. Tak. Mám několik kousků ještě. Zavrkavka. Trochu si to tady rozstřídíme, ne? Jo, jo, můžeš to rozstřídit. Tak, střecha by byla ještě hotová teda. Potřebujem tady zakryt tu díru. Máš ještě vlnu? Ano. Krása, tyjo. Tak. No, to by bylo. Třeba to ale nějak rozstřídit. Já to tady už se nějak... Tak. Dole bych dal vzácnosti, hele. No tam bych dal... Já nevím, třeba zbraně, kovy a takhle. Ještě tady uděláme takhle. Víte mi. Bude měla patřit do jídla. Tak tyhle budeme dřevo. Tady je guma. Na písek, tak. Tohle by měl patřit sem. Tohle myslím si, že taky. Když stromy ty ne, ty jsou pedlajs. Ty dáme sem. Co z ní chce břízy? Zemlu nepotřebujeme, tohle taky ne. Tak, já už myslím, že už je to dost rozstříděný, ne? Jo, už to je dobrý. Tak, to by se povedlo. Tak, máme všechno. Já si vykuším 6 železa. Jo, jo. No tak napadlo. Tohle pískovcovec. Chci z toho udělat sklou. Koukej, už vyrostlo to obilí. Paráda, tak to rovnou sklidíme. A brambory taky. To je jo, to je brambor. No. Oh, mám nějakou no, zelenou. Díky.
Bylo dobrý. No já nevím, nějak se mi nelíbí. Chceš jíst nic? To je dobrý. Dobře. Tak. Ano, teď už máme hodně jídla, to už bude dobrý. Mám jistotu, že přežijem. Mě tak napadlo, my vlastně nemáme žádný stůl, nic. Zrovna mě něco napadlo. A co? Já jsem klovář a umím i dělat jako to. Co? To někdy... Umím i vytvářet rů... Můžeme. Postavím nám stůl, co říkáš? Jo, dobře. Koukej. Já to vydržím, ať nemusíš chodit furt, boss. No, díky. Aha, jsou teplý, díky. Jsem dělal stůl, že jsi čarav. Jsou pěkný, díky. Zbyla ti ještě nějaká kůže? Bohužel ne. To je škoda. Budu muset trošku rozmůžit ty holky venku. Ale zmizela nám jedna malá kravička. Ne, ne, ta už vyrostla. Kde je teda ta velká? Díky tomu jsem zjistil tu poslední kůži. Aha, no tak přestaň zabíjet, čím když jich bude víc, bude to lepší. Vždycky nechávám jednu dospělou a ty mláďata. No lepší je jich mít aspoň pět, potom budou růst rychlejc a bude jich víc. Budu to ještě omrknout okolo ostrova, jo? Dobře. Tak. To by bylo. Už má zase kožich. Jinak pracuji na jedné věci, trochu mi to už, není to, to se dozvíš, není to, co by nás mohlo dostat domů, ale může nás to trochu přepravit aspoň. Co? Ještě bych tady chybí trochu. Dělal jsem jenom trochu skla. Můžeme dělat aspoň v okno. Tohle to by nás domů určitě nedostalo, ale koukej. Můžeme se aspoň okolo ostrova trochu přeto. Malinký lodičky. No spíš takový sudy. Takový šlony. Já, teď mě napadlo, já se dojdu podívat, jestli tam je ten ostrov, jo? Jo. Já už mám prostě hlad, ty já bych něco snět. To bude syna dneska. Jsem asi chleba. Trochu masa. A mě je docela chuť. Tak se počkáme, jestli to upeče. Tadadá. Docela dobrý. To je to hezký. Když bych trošku málo osvětlil, tak to trošku vylepšíme. Už to je? Tak, už mám hezky. To jo, tam tam vypadá to.
Ještě by to chtělo napít. Hele, jsem tady s Klávčem, mám dobrou i špatnou zprávu. Mám dobrou i špatnou zprávu. Co pá, povídej. Ani nevíš, jak je to pocit zase být na moři. A ta špatná, že ten ostrov tam není. Jak to? Jak to, že tam není? Netuším. No fajn. Úplně celý zmizel. Jak je to možný? Proč je tady ta ovce? Chudá volka. Ale tam vzadu ten ostrov, ten tady zůstal, všechno je tu jinak stejný. Pomoc! Už jdu pro tebe! Sakra, rychle odsaď pryč! Onem pryč! Pryč! Rychle pryč! Co je? Opa. Něco nás táhne do vody, nevím co to je, nebo aspoň mě. No mě něco vyklopilo z loďky, z nejmu se loďka celá úplně převrhla. Očividně jsme to měli tak hned se potopili. Ale kde je ten ostrov? Všechno je tam... Nevím, něco se mě tam snažilo potopit. Mě taky. Ale každopádně doufám, že tohle to tady nebude ráno. Že ten ostrov tady nebude. A my budeme ve vodě. Já doufám, plavat. Že to tady bude. Pojď se, pojď, musíme se najíst. Musíme si promluvit. Dělám ti maso a... Prosím tomu chleba. O čem chceš mluvit? Musíme si prostě promluvit. Tady máš chleba, pojď si sednout. Páně. Co to bude? Teď máš ještě steak. Koukej, musíš se najít, tady máš ještě... Na co taková hostina? To není hostina, já jsem to měl taky. Je to dobrý, ochutnej to. Tady máš vodu ještě. No, sakra. Děkuju. Nemaj zač. Zapij to, musíme se promluvit. Přemýšlel jsem a prostě tady nemůžem zůstat. Ale ten ostrov tamhle jsem ten zmizel a... No to já vím celou dobu, teď ještě mě víc to donutilo se vrátit domů. Jako ten ostrov celý zmizel za jednu noc a to se mně prostě nelíbí. Jako začínám se tam mít strach, teď se mě tam snažil něco potopit a utopit. A tebe něco drželo, takže jako já nevím. Buď musíme vypadnout, nebo musíme zmizet z tohohle ostrova. Nebo ten ostrov mizí s náma. Ale on je problém, jak? Musíme postavit nějaký vor nebo něco. Hele, natěžili jsme hodně stromů, takže já bych je vzal, dal na sebe a třeba ten kouř někoho přilákal. No, mohli bychom postavit takový SOS nápis a pak ho zapálit. No, teda nezapálit. Ale zapálit u toho oheň, aby to bylo vidět. Co říkáš? Naprosto souhlasím. Ale teď je otázka, pokud to mizí postupně, anebo že to zmizí všechno naraz. To nevím, ale radši bych to postavil na tom druhém ostrově, co je tam vzadu. Co je naproti dolů, na tom ostrovku bych to nejradši postavil. Tam úplně vzadu před dolem, jak je? Jo. Tam jsme ale ještě nebyli. No právě, a za prvý nevíme, co tam bude, a za druhý nechce se mi do vody. Jo, meč bude potřeba, ale jako nechce se mi do té vody. Ale prostě musíme to udělat, a jinak to nejde, takže prostě do té vody budeme muset vlézt. Prostě musíme tam, a jinak to prostě nejde. Souhlas. Takže já nevím jak, asi tam přeplavem a rychle to tam postavíme a zmizíme.
Ale jak chceš vzít všechny náklad a materiál s sebou, přes vodu? To taky nevím. Budem asi muset plavat víckrát. Nebo co takhle vzít nějaký lano a přetáhnout to tam. Tak dnes ještě užijeme a zítra to začneme dělat, OK? Teď mě napadlo, co takhle najít víc železa a postavit koleje. Ty jsi přece kovář a já vynálezce, to můžeme zvládnout. Potom to naložit do vozejku a poslat to tam přes vodu. No. To by přece šlo, ne? Ještě ono to není tak jednoduchý, to bychom museli ještě postavit most přes vodu, všechno. No právě. Já nevím teda, co navrhuješ ty? Co navrhuješ ty? Já navrhuji počkat do zítřka a trochu si to ještě promyslet všechno. No ale co chceš promýšlet? No jak to přeto? No mě zajímá. Jestli ty ostrovy mizí hned, anebo postupně, jako třeba po metrech. Vždyť jsi viděl, že ten prostě zmizel přes noc. Ještě včera ráno tam byl a dneska už tam nebyl. Nebo teda předevčírem tam už nebyl teda. No, víš, jak to myslím? Ale ještě mě zajímá jedna věc. Jaká? Co nás tam táhlo? To mě radši upřímně nezajímá. Já bych od toho radši co nejdál. Necháme to teď dobře a myslí třeba na motýlky. Mám z toho motýlky v břiše. Když to se říká v lásce, teda jako tohle fakt nemiluju. Už se stmívá, tak co? Jdeme spát a budeme se modlit, aby jsme zítra se neprobudili ve vodě? Nebo už mrtví? Mrtvej se neprobudíš. Nebo já mám nápad. Budeme se střídat, ty budeš spát a když tak tě nějak informuju, nebo tak. Já budu teď hlídkovat a potom si to můžeme vyměnit. Víš co, já ještě nejsem mnohný, ty si dělej hnout a já budu hlídkovat, pak tě zbudím. Dobře? Tak dobře. Že? Tak ty se prospěj, já jdu první na hlídku, pak tě zbudím. Dobře. Snad si nic nestane. Za pár hodin ho zbudím a půjdu si lehnout. Bude klid. Co je? Ahoj. Nemůžu spát. Aha. Jsem zatím jenom odešel baráka. Když se jdu spát, já stejně neusnu. Já jsem na tohle hrozně háklivej. Tak já si zapkal, to ještě projdu, taky se mi nechci spát. Jdu se podívat na druhou stranu ostrova. Dobře. Co pak. Tak byste najít to. Co bychom bez vás dělali? Jacku, pomoc! Co je, kde jsi? O, pomoc! Kde jsi? Pomoc! A kde jsi? Přines meče! U dolu! Pomoc! Běžím. Na tohle to dřevěnej meč nestačí, honem. Je tady něco divného. Něco černého. Kde? Tady, na plti, pojď ven z dolu, ne v dolech. Aha.
Něco černého tam je. Kde? Terčce. Kde? Tamhle, koukej. Nevidím. Ano, vidím. To je ta kostra. A tamhle je něco zeleného a vedle něco černého. Koukej, tamhle teď hlava. Vidím. Je vedle našeho toho. Vidím oči. No nějaký pavu. Slyšel jsem, co to je, sakra? Co to? Pozor, pavouk. Pozor! Nevíme, jestli to je mrtvý, nebo jestli to neuteklo. Pozvás! Co to je? Co to je? Pozor! To je! Ahoj, konečně se zbudil, byl jsi mimo několik dní. Co se stalo? Co se stalo? Nějaký vybušeniny, já nevím vůbec. Zautočili na nás nějaký... Vůbec nevím. Moje hlava. Ahoj. Bože, já mám hlad. Ale včera dnes jsem ti to ukázat, ty už jsi usnul, ale koukej. Jak jsme bojovali, tohle se z toho spadlo. Z toho monstrum. Nevím, co to je a když ode mě, když tak dál, chci to vidět. Počkej, pojď mi to, Kosto. Pojď mi to, pojď mi to. Co to je? Podívám se skrz světlo. Počkej. Dej mi to. Podívám se skrz světlo. Zajímavý. Nepropouští to žádný světlo. Hele, mám nápad. Dej mi to. Počkej, podívám se zblízka. Sakra. Co se stalo? Najednou to uletělo. Je to sem. Jacku! Jacku! Tohle roste, musím rychle zpátky. Pojď! Kde jsi tu vzal? Co to bylo, když ti to někam odvedlo, nebo co ti to vzalo, nebo... Chtěl jsem se na to podívat pořádně zblízka. Jak jsem to vzal pořádně do ruky, tak to uletělo. A pak jsem se najednou zvěl pod vodou, nebo jsem dechal, spolknul jsem vodu a... Já jsem viděl, jak to jenom letělo a najednou si zmizel, jako by se teleportoval. Já jsem to viděl taky a viděl jsem světlo, tak jsem plaval za světlem. A... Bože, už ne, něco mě pak táhlo pod vodu. Ne, už, já už chci pryč. Já chci pryč. Chci pryč. Chci pryč. Chci pryč. Ahoj. Pořád jsme naživu. Ale já jsem ti to ještě vůbec neukázal, pojď se na něj se podívat. Počkej chvilku. Musím si nabrat své věci zpátky. Co ovce, mají z toho trauma, chudák. Nebude to možná moc pěkný, ale... Mohou se mi vybavou vzpomínky na ten útok. Vím ty, co to je za díry. Vidíš? No to je to, jak to tady vybouchlo. Nebo že se rozval tý strom. Pamatuju si, že to bouchlo, slyšel jsem ránu a pak jsem odlít a narazil do stromu. Jenom víc se nepamatuju. Najednou prostě on se na tebe podíval, zautočil na tebe ten černý a najednou... To se mi nelíbí, začíná to být čím dál tím horší, pamatuješ? My jsme tady byli pár dní,
Byl to jenom jeden zombík nebo jedna příšera a teď už jich tady jsou hromady a vybuchujou. To čím dál tím horší. Obávám se, že to tady nepřežijem, musíme začít něco dělat. Mě zajímá ten druhý ostrovek. Mě taky. Nebudeme se tam teda podívat, jak... Tak jestli tam je dost místa. Když už tam půjdeme, tak vezmeme věci sebou, ne? Půjdeme tam postavit. No, hlavně si musím udělat trochu nějakou dýku nebo něco. No, za chvíli budu potřebovat... Budu potřebovat nový meč, udělej ho ze železa. Asi bude nejlepší... Já nevím, asi... Jsem kovář, takže tam můžu udělat nějaký ozdobičky. Jo, asi bude nejlepší brnění. Já tady natěžím nějaký dřevo. Snad to bude stačit. Vracím se a něco jsem ještě udělal. Dobře. Chvíli jsem pracoval i ve zbrojírně. Jsem jim kloval. Ty. Co jsi udělal? Na. Kde když jsem? Už tam jdeme, tak pořádně. Výborně, to se bude hodit. Oj, tam max, kolec. Tak jo, myslím, že je čas vyrazit. Ano, mám 27 chleba. Velmi nějaký, já mám když tak se obědí. Tak, můžeš jít. Na no, stejně. Ne, mladší mají přednost. Já bych mají přednost. Mladší mají přednost. Co mám potíže? Díky. Co se stalo? Nic tam nebylo. Nevím, něco mě chytlo za nohu nebo nějaký řas, nic nevím. A nic tam nebylo. Tam nebylo vůbec nic vidět. Sekal jsem do prázdna. A tenhle ostrov je taky úplně prázdný. Co teď? Myslím, že já nevím. Postavím asi ten SOS nebo něco. Já bych to tady zatím zarovnal, nemáme materiál. Já mám velkou lopatu. Bude trvat dlouho, než to zarovnáme. Já bych to udělal jenom tady z jedné té strany, jak je ta pláž. To by mohlo stačit, ne? Jo, mně došla i lopata. Mně dojde za chvíli. Víme, jak to tu vypadá, tak já bych se vrátil pro materiál. No, mám nějaký dřevo sebou, takže... Mám hlínu a písek, to by mělo stačit. Co myslíš? Já mám taky trochu u sebe. No já to jakoby do pyramidy, nebo aby to hořelo, aby byl co největší tým. Ten. Já postavím asi nápis.
No, psát teda neumím, jakože jo. Máme moc dřeva, musím to předělat. Co to něco tmavšího, to na tom písku je vidět. Stačit, ne? Myslíš, Jo. že to někdo uvidí? Ale jo. Ještě tady mám nápad, takhle to trochu. Musí, je to naše jediná šance. Jo, to se hodí. Musím někde vidět. Dobrý. Teď co? Ten oheň signál. Co mi dřevo? Měl si kousek. To by mělo stačit, ne? Ale jo. S tím mě takhle napadlo. Já tady počkám do večera a potom to zapálím, takhle by to nebylo vidět. To ne, to musíme zapálit, když uvidíme nějakou loď. Jak by to bylo zbytečné. Tak vrátíme se. Jo, vrátíme se. Když moc se mi do té vody teda nechce. Co budeme dělat potom? Vůbec netuším. Musíme zkontrolovat zvířata. No, bychom mohli zkusit ještě něco natěžit, co říkáš? Jo, musíme. Musím, budu mít ale hlad. Už taky teď něco jet, jo. No, nemám lopatu, sakra. Máš to ještě lopatu nebo? Už ne. Nemám, tak mi došla. Je škoda, to mi nikdo nějak nevykopal. Je to lepší kompa, stejně mi za chvíli dojde, už budu mít hlad. Už mi dostal kompáč. Máš ještě kompáč? Ano, na. Díky. Jo, pan si udělal kolovej. A ani se nepodělil. Co, budu potřebovat nějaký podpěry, máš nějaký u sebe? Nemám, bohužel. Já mám u sebe než dřevo. No, teďky teda. Já když tady dojdu.
Já se stejně musím vrátit, to už mám hlad. Hele, už je tma, tak... No, to jdem spát. Musíme se prospat. Hele, co tady chceš stavět? Že to tady je takhle prohloubení. Já nic. To je nebylo. Dělej si srandy, něco tady musíš stavět, ne? Ne, to tady nebylo. Au. Já jsem to nedělal. Teď jsem byl celý den s tebou. Ves tak si ze mě chceš udělat srandu a třeba noc vylítáš a stavíš to tady. No to určitě. Co víš, hele, když jsou tady ty obludy. Hele, asi nám utekla kráva. Vezmu obry a zavedu ji. Nezabíjej ji. A ji zavedu do toho, do stáje. Neuteklo. Tak máme aspoň další navíc. Tak pojď, pojď, holka, pojď, pojď. Nebo uteklo? Neuteklo, neuteklo. A pojď, jestli chce. Tak. Pojď, pojď. Skvělá holka. Teď všechny hezky nakrmíme za odměnu. Ale to nechci krmit. Dobrý. Tak. Ještě ostříháme kulečky. A ty nikoho nezabíjej. Zvířátka se nám hodí. Tak, jdeme. Pojď. Jich tady hrozně moc chtějí ven. Tak no, si musíš tam... protáhnout. Vždycky mám nápad. Rozšiřujeme naše stádo, tak jim dopřejeme ještě pár metrů místečka. Tak utíkej malý. Tak. Za chvíli nebudeme kam to sem dávat. To jo no. A když budeme udržovat malý stádo, tak to bude perfektní. No ale sedni se ještě. Cože? Čekaj chvilku, jenom tam mám tu branku. Tak si jdem. Byl jsi to ty, jak jsi to tam vykopal, nebo ne? Ne, to jsem nebyl, já myslím, že jsi to byl ty. Víš, co to teda za mě, ne? Že náš ostrov pomalu mizí. To zkusíme to ráno se tam podívat a jestli to bude stejný, tak budeme vykopat. Tak. Tak, dobrou. Dobrou. Ahoj. Snadě? Musíš spát i v tom brnění? Je to teplý. Já si dám jenom jabko. No já si dám dnesky pořádnou snadě. Zkusím ohřeju chleba. Trochu nám to, trochu nám dochází už zásoby. Máme 10 chleba, 8 stejků, 2 ty jabka a 4 bramory. No. A u sebe máme 14. Chtělo by to najít praseta. Vím, že ty už tady nejsou. Někdo je totiž zabil, že? Já jsem je nezabíjel. Ale dostal jsem strašně... Nebo se teda podívat. Ale počkej, mám úplně, ve spánku jsem dostal úplně úžasný nápad, musím ti to ukázat. Budeš čumět. Aby tě ani ve snu nenapadlo. Strašně úplně geniální nápad, tyjo. Jakože se to bude otevírat na čudlík, to myslíš?
Říkám, že by tě to ani ve snu nenapadlo. Tak jak by tě to mohlo napadnout teď? Jo, přesně to myslím. Aha. To... Saka, jsem starý. To jednoduchý, ale čin. Přesně tady náš čudlík. Otevřeš, vlezeš. Akorát asi budu potřebovat víc šudlíků teda, no. Oni. Jdeme se podívat teda, jak to tam vypadá. Já jsem si že jsi to teda dělal ty. A nedělal, nic jsem ti to říkal. Proč bych to pro boha dělal? Spod tady máme čas na srandičky. Počkej, pojď to vyzkoušet, budeš nadšený. Ale sakra. Tak. Zkus to, je to úžasný. A jo, dobrý. Strašně se to hodí, nestále neuteče teď. Tak jako včera tobě. A jedeme. A co jsi to dělal ty, přiznej se, už to není vtipný jako. Ne, fakt, nedělal. Si myslíš, jako že... Nic. Jako není to vtipný, říkám ti jako, že to vůbec není vtipný. Jako... A! Kde bereš materiál na tolik kontat? Co to je? To tady včera nebylo. No, nic tady z toho nebylo, bylo tady malinká díra. Ale mám také pocit, že nám začíná mizet ostrov. Obávám se, že je to pravda. Musím s tím teda něco jako začít dělat. Nelíbí se mi to. Mám se 20 vypadnout a to hodně rychle. Když to vezmeš takovýhle kus, tak dávám tomu tak 2 týdny, než to bude i tady u našeho baráku. Když to tak vezmu, jestli to půjde tímhle s tím tempem, tak jak říkáš, 2-3 týdny a barak je fuč. A my nakonec budeme stát tady na 2 kostkách. No, mám také pocit, že ani ty nezbyly. Nezbudou. Nevím, co ale, ani nevím teda, co jako dneska za den, ale myslím, že bychom si mohli dát pauzu, co myslíš? Dáme si dneska volný den, ne? Rád bych, ale nevím, jak dokážu mít volný den s tím pocitem, že nám mizí ostrov. Já nevím, tak si pojď třeba povídat, já se tady natáhnu, můžeme si povídat. To je dobře. Čekaj ještě chvíli. No, já se tady natáhnu. Ej to na to, na to si takhle krásně natáhnout v posteli. Pamatuješ na Redmond? Na naše městečko? Pamatuju. Bylo by to jako, vidím to jako včera, když jsme tam byli naposled. Já se nedokážu vybavit ani jedinej dům teda. Já to vidím úplně nádherně, tu krásnou kašnu přímo před hospodou, kam jsem chodíval. Ty, jak já bych se tam strašně rád vrátil. Ta vyhlídka za městem, no, ty, jo, tam si lehnu takhle v letní noci, ty, při západu slunce. Ty, jo. Děkuju. No, to teď zvoní, sakra. No, tak jdeme, no. No, jsem rozespalej, radši se svedu. Zdravím, vrchu. No, dobrý den, učni. Co tu děláš tak brzo ráno? Taky uče, já už jsem mistr. A hele, žádný vtipky takhle po ránu, kolik je pro boha dítě? Ještě noc? Počkej, podívám se. No,
Je půl šesté už, prosím tě. No, no dobře, já vím, musíme jít do města. Dejme chvilku, jenom si dole něco zařídím. Nebo víš co, pojď se mnou, něco ti musím ukázat. Dobře. Vem si vozík vzadu a pojď za mnou. Já jdu, nebo, půjdeš. Dobře. Sakra, proč jsi mě poslal zpátky? Ta tvoje technika je taková. Teď si vem, tak jsem vynález, to ne? Vem si vozík a pojď za mnou, to je dálka. Tudy jsem ještě nejel pomalu. To je nový, dělal jsem to tajně. Chci ti to ukázat, je to moje mistrovské dílo. Taková menší uniková cesta, v případě nouze. Když se tady podíváš, je tady spoustu věcí. Ale jaká by byla nouze? Apokalypsa není, druhá světová už taky ne. O jaké druhé tady světové to mluvíš? A nikdy nevíš, kdy připlavou piráti nebo něco. Tady si můžeme vzít loďku. Pojď, jezdil jsem to celou noc, je to strašná zábava. Doufám, že na konci máš aspoň nějaký překvapku. No jistě. Jupi! Už jedeš? Už jedu. Pojď. Ježišmarja, já umřu. Mami. Bože můj, potopil loď, tyjo. No to se mi ještě nestalo. Bylo to dobrý. Tak poplav sem, tady je loděnice. Někam tamhle zaplula. Ještě že tak. Nikdo tady nestojí. A sakra. Ne, už je noc? Ne. To je bude ráno. Přišel jsi moc brzo. Jo, no. Tak. Hlavně potichu, ať nezbudíme dělníky. Vidlí tam nahoře v baráku, tak potichu. Jdeme. Podívej se na to, to je naše loď. Už bude za chvíli dostavěna. Ještě pár měsíců a můžeme vyplout. To je naše loď? Jo. Ještě chvíli a můžeme vyplout. A kolik jsi za to zaplatil? No, řekněme, nebylo to nejlevnější. Jenom jsem chtěl tady něco na pile spravit a hned půjdeme. Tak, pila je vyměněna a můžeme jít. Máme pod dnešek hotovo. Hele, už svítá. Pane, to je nádhera. A se dneska bude naplní dne. Tak chtěl jsem zajít na oběd do hospody. Sakra, tady ještě neudělali schody? Nebo kdy je konečně dodělají? Staví furt jenom samý baráky, ale schody neudělají. Přesně tak. To mi tak mám na to stejný názor. To mi tak připomíná, nevíš, kdo bude bydlet tady v tom baráku, tady vzadu? Hele, nějaký zločinec se hledá. No jo. To bude ten blázen, ten soused. Vypadá jak kovář. Vždycky podívám se, jestli je zavřeno. Tyhle ten... Ne, kovář je velmi hodný. Byl jsem u něj hodně přerád a je opravdu super. A já jsem slyšel v hospodě jiný řeči teda. Tak to víš, slyšel hospoda, jsem jsou alkoholici. No, nevím, já tam chodím docela rád. Ale co jsem chtěl říct, teď si takový... Takže je to znát, kamo. Prostě mě teď tak napadlo, když jsme odešli nouzovou cestou z baraku. A já nechal zamčeno zevnitř. Ale nelez tam spí stráže, ať tě nenaštvem. Aha. Ale teď mě tady mám s sebou nůžky. No, to nám pomůže. Doufám, že jsou na hlídce. Že nechrapou mě. Páni, to je posteri. Ale pěkný. Vždycky, když jdu okolo, tak se mi to velmi líbí, ta věž. To jo, stavili vždyť tam, že je postavené jenom díky mé nové technologii stavění. Já jsem prostě dokonalý, vždyť tam. Teď si vím, že beze mě by celý no, to město... Už. Nestálo, jenom díky mně je možný, že ho postavili. A hlavně i kovář se na něm dalo hodně záležet. No tak když udělal nějaký ty kovový spoje, jenom to nic není. Sakra, jsem si vám rozbil hubu. Hospůdko moje milá. Myslíš, tady.
Vem si, všechno tu stojí jenom díky mně. Ty hele, nejdeme moc brzo, tržiště je ještě prázdný. No. Hele, počkej, já se odskočím, jo? No jo, dobře. Tak, co si dáme dneska? Tak. Zdravím, hospodo! Dobrý den! Dobrý, dobrý den. Dobrý, zdravím, zdravím. Co máte dneska? Jsem tady první, co? No. Máte nějakou akci pro první hosty? Nedívte se. No, snu, Berk, to... co to je? Dobře, dobře. Tak mi dejte jeden tuplák si nám zatím. A pro mýho kamaráda potom připravte jedno víno. Dobře. Tady máte 25 brošů za pivo. Děkuji. Sednu si dozadu, pak mi to přineste, díky. A nějaké jídlo to bude? Jo, dal bych si pečený brambory. Šlo by to? Pečené brambory. No. Když jste to vy. A díky. Já to vám pak nechám nějaký dýško, až půjdu. Díky. Ještě aby ne. Drzol jeden zasraný. Bram? Ale. Ano. Tak. Už jde. On mu to trvá dneska, tyjo. Tak. Kde jste mě? Tyjo, už mám docela hlad. Ježiš, ono nám začalo pršet. Už se to nese. Oh. Jak je venku? Prší. Tady máte vy, jo. Tady pro kamaráda, děkuji. Tady brambory a tady nějaký ten ovoce. Díky moc. Doufám, že mi dá dýško. A jak, jestli se bude vyspat. Chutná vám? Jo, pivo je dobrý, krásně vychlazený, jak jste to udělal? Tajná přísada. Aha. To je lednička. Jo. A pivo vypitý, tyjo. Tak jsem tady, promiň za zpoždění. A jo, pojďme. Tady máš něco od barmana. Jsem ti objednal, akorát to pak musíš zaplatit. Jo, peněz mám dost, to třeba dík. A jo. Jak je... Bylo to nějaký zkažený, nebo... To bylo víno. Bylo to vůbec pivo? Ne, víno. No, proto to bylo taky červený. A co jsi čekal? Růžový? No, to jsi měl růžový pivo. To byla nějaká prý speciální přísada. Hele, tady máš ještě něco na zub. Určitě ti řeknu bylinky, že jo? Jo? To mě říká, když jsem bojím se toho, co tam doopravdy dává. No, já jsem rád, dokud tam nenachčije, takže jsem rád vícela. No to víš jak? No, že bylo studený, kdyby do ní nechcel, bylo by teplý, ne? Třeba to... To je jedno, ale necháme mu dát. To je jedno, nebudeme to tady rozvírat. Jo. Najezenej? Ano. Tak jo, tak jdem. Tyhle, kde je? Nějak kulhám. Spadnul jsem. A ty mě nějak bolí. Dali tady jenom peníze. Já jsem právě nechal zápis v knize. Počkej. Stojím sem, hodím nějaký dýško. Hop. Aj, má pět brošů jako dýško. Počkej. Jdem? On určitě si toho nevšimnou. Ušetříme. Ano tak, pojď. Může přijít každou chvíli. A už tam má nějaký peníze. Aj jdem. Jdeme. Co budem dělat, ty tyhle? Já nevím. Slyšel jsem... Na druhu nic, nikdo ještě není. Ještě nikdo není, ale slyšel jsem, že večer mají popravit nějaký ty, nějaký piráty a hrdlozeři. Už mám. Koukám se... budu dělat. Už první. No, tak já se chci podívat tadyhle na popravistě, už to mají připraven. Dobrá zábava. To jo, už se docela těším, až ty parchanty pověsí.
A nic, tady jdem, máme spoustu práce.